Tak Bílo, Bílo moje ztracená, pod altánem si mě políbila a stříbrným svým okem si do mých hleděla a lásku a krásu a dlouhou cestu si snad sama viděla a potom si mi zmizela. Takže jestli máš ještě špetku, no, špetka by ti nestačila, ale jestli máš krásnou touhu v novém altánu, banána, hezkým ve slunečním ránu, začít novou cestu, tak, no, tak to je ten altán, Mílo. Ty víš, že ten altán je pro nás důležitý ve vzpomínkách, aspoň tak se mi ozvy, nebo já už putuju jak Odysseus 7 let a hledám ten ztracený altán tvý duši, aby nás zase prozářil světlem na všechny ty krásné místa, který tady najdeš, jak jsem je nafotil a nabrnkal a ukázal. Jo, tak to jsem vždycky snil, že bychom je viděli spolu. Tak ahoj.